den, jmenuji se Martin Kubík a jsem realitním specialistou v Realty.nac. Dnes vás vítám v Psárech, kde mám aktuálně na výjezdu tento velký dům. A zvu vás na prohlídku. Viděl jsem, že to má nějak přes 300 metrů? Ano, 338 metrů čtverečních celkem. A dispozičně je to? Dispozice je 7+2 ve třech podlažích. A tohle je klidná lokace, nebo? Lokace je to klidná, jelikož jsme ve slepé ulici před domem. Je tady v okolí naprostý klid, je to lokalita rodinných domů, bez problémů parkování. Veškerá občanská vybavenost je ve vedlejší Jesenici. Jinak, co se týče dopravní dostupnosti, autobus, jak od metra Budějovická, tak i ze Smíchovského nádraží. Má to energetický štítek? Samozřejmě ano, zákonná povinnost je splněna. Energetický štítek pak dostanete k dispozici a celé to v klidu podíváte. Pojďme si prohlídnout horní místnosti. Je moc dobrý, že ty dva pokoje jsou oddělený od té hlavní části. Přesně tak, je to velice praktické. Tak vidím, že dům je i hned k dispozici. Přesně tak. Ale co by mě zajímalo, prosím vás, jsou tady nějaké problémy? Správná otázka. Každý může někde nějaké problémy hledat. K domu je udělaná technická inspekce, kde jsou veškeré plusy, ale nejsou si sepsány, a vy se na to pak chvíli podíváte. Tak co na to říkáte? No, popravdě, mně se to moc líbí. To mě těší. Tady máte ode mě k nastudování veškeré materiály, koukněte na to. Děkuji. Tak brzy na shledanou. Brzy na shledanou. A příště se rád potkám na prohlídce s vámi.